říkám cesta. Úžasný. Podél větrolamů, ale jenom prohrnutý. To jsem si měl rozličit tam to ještě. Normálně. Po 300 metrech sahněte doleva. Doleva kam? To je do pole. Tam doleva. Po 300 metrech dole. Tady. Tam doleva, vole. Blbá ta navigace, nebo co? Sahněte doleva. Co to je toto? To není ani možný. Pič. Si připadám jak na tom, vole, na Sibiřu. Jedu podle navigace. To mě dovede někam do lesa, vole, k 12 měsíčkům a tam zůstanu čučet, vole, až do jara. Ty král. Hele, dědina. Není možný, teď tam dojedu a Borec nebude doma, vole. Je marné, fakt. Jo? Sahněte doprava. Zahněte doprava. Sahněte doleva. Potom zahněte doleva. Zahýbám doprava. Už je lepčejší. Po 100 metrech sahněte doleva a potom blíží se odbočka doprava. Zás. Sahněte doleva. Dražovice, ty vole, to není možné. Mazvolí. Začíná tady nějaká zima. Sahněte doprava a potom sahněte doleva. Sahněte doprava a potom sahněte doleva. Potom zahněte doleva. Kde je? To mám před to obsáno. Ten borce na to dal.
obecní úřad, ke kostelu, vole. Ty, Dojeli jste na místo to je určení. dobrý. Takže by tady? Kadeřnictví. Prostě u kostela. To smeknem tady doleva. Uvidíme. Zákaz jezdy. Dopravní obsluze vjezd povolen. Takže já, co? Já můžu. Já jsem dopravní obsluha. Ještě k tomu jeden obecní úřad, který nemůžu najít. Prosím vás, obecní úřad? Tady za to křižovatku a doleva, tady ten roh je za školkou. Jo, To dobrý. uvidíš. Jo, Doleva. díky. Takže to bylo jedno, jestli to je u kostela nebo obecní úřad. Asi tady mají kostel nebo obecní úřad. Za školkou doleva, říká děda. Dědo, za školkou doleva jsou, vole, to dobrovolný hasičský sbor. A obecní úřad. Není možný. Tak jo, a kam se tam leze? Co není ani čapa. Ani noha.